Dobré boys, takže já vás tady všechny zdravím po celkem dost dlouhý době. Čekal jsem, že budeš vypadat jak čokoláda. No to nebude moc vidět. Já musím udělat test, jak moc... Až mám trenky, já nevím, jaký YouTube friendly s trenkama, víš co? To jak strašně jsem si... Spálil záda asi druhý nebo třetí den a ramena a nárty, to mě svědí a loupe se doteď a úplně teď, jak jsem ještě o tom začal mluvit, tak to svědí. Viděl jsem tě na letišti, fakt? S kolika lidma na letišti jsi mě viděl? Nebo respektive takhle, kolik kluků bylo v naší partě? Nevím, byla tam hromada lidí, viděl jsem tě, když jsi čekal na kufry, okej, tak to ti věřím no, to ti actually věřím, že tam ta fronta byla úplně nechutná, To bylo třeba hodina a 20 minut jenom prostě v odbovací frontě. Klasika. Kalouku, mě se po tankách absolutně nestejskal. Mě se stejskal po streamu, ale ne po tankách. Takže já se pokusím dělat jakoby úplně maximum pro to, abych ten čas toho streamu využil jakoby ne tankama. Takže třeba kecáním o dovče. A unboxingem care package od Goodlikeu. V roce 2017 jsem to měl, to bylo úplně v kundě, seriózně jsem usnul na 2 hodiny na slunce a nenamazal jsem se. Já jsem usnul na slunci a já jsem usnul ve stínu, to bylo úplně v pohodě. A to sluníčko se jakoby hejbe, jak jde čas po té obloze. Tudíž jsem usnul ve stínu a probudil jsem se takhle s pravou část, nebo levou část, prostě polovina těla byla na sluníčku, bůh ví jak dlouho. A to pak jako druhý den ráno jsem jako... To mi fakt, jsem se nějak jako oblíkal nebo něco a fakt mi kámo tekly slzy, jak strašně to bolelo, to tak strašně bolelo. Úplně všichni se mi, no jako smáli, že prostě jsem bebíčko, ale chat, to byla tak skurvená bolest. Dlouho mě nic takhle nebolelo, jako ty spálen ramena. Pak a vlastně i nárt, pravej nárt, který mám doteď, chat, já vám asi musím ukázat, jako, no se vám to nebudu ukazovat, ale mám, můj nárt je pak jako hnědej. A jak takhle je prostě přechod, bok té nohy, tak bílej. Dotej tam mám vidět jakoby fleky po tom spálení, jak jsem to měl ty puchyřky a tak. Jak bys ohodnotil dovolenou od 1 do 10? Poctivých 7 třeba. Bylo to hodně v pohodě. Určitě to nepředčilo moje vzpomínky z Řecka, kam jsme jezdili s našima. Hrozně teda dělalo to, že to byla prostě s Barčou naše první společná dovolená. Což teda z té sedmičky dal třeba tak jako osmičku. Osmička dobrá. Bych měl přehodnotit. Ten Egypt, ale nevím, řeknu vám, popovídáme si. Kam by se chtěli nám podívat? Všude bych se chtěl podívat, strašně moc lokalit, různě po světě, tropický, netropický, fakt jako, já mít jako ty prostředky k tomu, abych mohl cestovat, tak jako fakt cestuju hodně. Druh jsme chtěli do Marsa Alam, kde jsme by the way byli, a moc to nevyšlo, máme nějaký zdravotní šus. No. A třeba příští rok, nebo později, nebo třeba v zimě, že jo, jde klidně jet. Ono jako, jet v sezóně je overkill. Podle mě jako jezdit reálně off-season třeba v té zimě do určité lokality tak je úplně nejlepší, protože tam prostě nebude tolik lidí, bude to i levnější. A zabiješ tu protivnou zimu tady, že jo, v Česku. Radíš mi nějaké tíky pre začátečníka? Tíky? Já mám záda jak šupiny doteď, jako, a to se mi už většina oloupala a mám úplně nechutný záda a měl bych si to mazat něčím hydratačním. Mám fakt jako hrozně, já když žuji takhle lopatkama k sobě, tak úplně cítím, jak jsem tak už nepřirozeně krabek. Narazil se naozaj na vodních ježkou, ty nejsou v Egyptě. Aspoň ne v té laguně, kde jsme byli. Taky u vás v Egyptě furt zněl klakson, v noci to bylo šílený, ne, protože jsme byli ve fakt obrovském rezortu, který, nebo prostě tam, kde jsme byli, tak to by fakt bylo daleko od té jediné prostě hlavní silnice, která je fakt snad jediná v celém Egyptě a vede prostě podél pobřeží, je v strašném stavu. To, jak se jezdí v Egyptě po silnicích, to je úplně jako ještě na jiný povídání, o čem si budem povídat. Protože ty lidi tam jezdí jak hovada a já jsem se legit víc bál v tom buse, než ve fucking letadle. Jako v momentě, kdy frajer začal předjíždět kámo nákladák s autobusem v zatáčce do horizontu, kde nebylo vidět, tak jsem si řekl, no to jako jsme v píči. Protože tam jezdil kamiony, víš co a tak. Máma si jenom potřeba koupit vložky, tak jsme šli do nějakého obchodu, brácha se začal ptát a Boris byl confused, že je to špercky. Hej, oni jsou strašně clueless, ti arabáči. Někdy fakt jako absolutně jim něco řekneš a oni jim vůbec netuší, anebo si s tebou udělají prdel a začnou tě trolit.
A přesně to, co píšeš, tak to byl buď troll, anebo prostě clueless týpek, no. Viděl jsi žralka, nedělám si prdel, potápěli jsme se prostě na mělčině a proplavala kolem nás taková, nevím, třeba takhle velká ryba a mělo to takový sus ocas. A já říkám tak jako z prdele, že hej, není to nějaký malý žralok. Kámoš je jakože, no jako fakt malej, ale možná je, nevím. Možná jo, možná jsem viděl malýho žraloka, jako fakt ten byl jako to reálně některý ty ryby, které jsme viděli při tom šnorchlování, o kterém si povíme, byly větší, ale jako plavalo to rychle, plavalo to fakt rychle, bylo to takový jako, nevím, jako nevidíš, že přes hladinu přesně, byl takový sus, no, to jsem si, nebo takhle, fakt jsem si myslel, že to byl nějaký malý žralok. Jakby jsou hezký jenom ty hotely, jinak je to venku úplně jiný, amen. To mě asi jako nejvíc jako negativně překvapilo, jakože já vím, že prostě Egypt je v Africe a že to je jako rozvojová země, že tam je jako extrémní chudoba, ale jako kvůli tomu, jak vypadá Egypt mimo ten resort, tak mě jako nějak nic neláká se do toho Egypta vracet, protože to mám třeba v porovnání s tím Řeckem, který prostě cítil jsem se tam jako i příjemně mimo ten hotel, nebo ten komplex resort, to je jedno, whatever, což v Egyptě jako určitě ne. Což se pak taky povíme, byli jsme šnorchlovali, jeli jsme do přístavu, blablabla. Tam nás nalítli prostě kámo 6-7 letý, prostě černoušci malí, víš co. Zkoušeli tam nás nějaký skemy hrabat nám na peněženky, přijeli pak, budeli na motorce. Jako je to tam, víš, smetí všude, vole, mrtví zvířata hnící na tom sluníčku. A zase na pyramidy, ne. Byl strašně drahý, nevím, jestli to vůbec jako tam byl nabízený v tom resortu, kde jsme byli, výlet na pyramidy, a pokud to tak dostalo nějaký nesmysl úplný. Musíte tě podívat do Chile. Jo, Thajsko je třeba zajímavý, že jo? Celkově jako ta Ázie. Ázie je hodně zajímavá. No, hele, tak jdeme asi to. Čeknu nějaký ty fotky. Já to mám album, mám tady udělaný album, který by měl být safe. Projížděl jsem ty fotky a nemělo by to být jako nic závadného, takže to můžu ukázat asi všechno. S tím, že není to seřazený postupně z nějakého neznámého důvodu. Prostě nejdřív jsou fotky z letadla a pak až fotky z letiště, ale jak v Praze, což bylo předtím. Takže nevím, jak to funguje, ale nějak to asi zvládneme. Na letiště jsme přijeli asi někdy, protože já bych mohl vypnout iPad, že? Reálně se na něm doslova nic neděje. Asi někdy v 11 nebo něco takového. A měli jsme odlítat asi o 2:30. Nebo 2:10, 2:15, něco takového. Jsme tam byli samozřejmě úplně hrozně moc dopředu, že jo? Takže prostě letištíčko, klasicky. Já jsem vlastně nikdy nebyl na letišti Václava Havla. Když jsme lítali do Řecka, tak to byla ještě Ruzině. Takže moje premiéra z letiště Václava Havla. Tady jsme, že jo, vešli dovnitř, tady byla ta... Hej, týpku! Jak se jmenuje? Petře? Ne, počkej, byl to Petr? Podle mě to byl Petr. Petr mě podle mě psal, že mě potkal. Petře, nebo... No, jo, je to Petr. Petře, nevidíš se náhodou ve frontě? Můžeš případně, jako nemusíš, ale kdyby se tě chtělo, můžeš to screenshotnout a zakroužkovat se. Poslat mi to, kdyby ses tam našel. No, takže pak jsme to, šli jsme, že se zbavit zavazadel. A tady ta fronta byla třeba na hodinu a půl, to byl strašný cancer. S tím, že navážili jsme, hej, učitelské, měli jsme limit 23. Měli jsme limit 23 kilo a Barča navážila 22,6 myslím, nebo 22,7, úplně jakože vo malinko. A víte proč? Protože Barča prostě je omylem. Jsme že obalili tady, pak jsme jeli k Barči na barák, protože jsme zaštěli nějakou oslavu, blablabla, ale to no. Měli jsme váhu doma, měli jsme prostě váhu na člověka a vážili jsme prostě na tom ty kufry, jakože jsme to vzali prostě do ruky, jo, prostě odečteš ty hmotnosti a... Tu váhu pak, když ji Barča jako vezla k rodičům, tak jí dala prostě do té boční kapsy toho kufru. A teda to, že tam ta váha byla, nebo takhle, řeknu to jinak, ta váha s náma byla v Egyptě na pokoji a tak, no. Takže to bylo třeba jako to půl kilo, o který to bylo jako těžší. A prostě si Barča odvezla váhu do Egypta. A ještě jsme ji tam museli nechat, protože jak tam byla ta váha nemá žádné tlačítko, zapne se tím, že na ní něco zatlačí, takže tím, že v tom zavazadlovém prostoru není permanentně nějaký kufr tlačil a házli tam s ní, tak ta váha prostě byla v píči a ukazovala kámo, nevím, mililitry, prostě fakt ukazovala úplně random hodnoty, nešla přenastavit, prostě váha v píči.